Zdarec šviháku, zajímá tě, co je to ten kodex pro šviháka? Pojď se podívat. V kodexu najdeš 8 videí a 29 minut totálně našvihaných informací ohledně skákání. Ukážeme ti, jak si správně nastavit délku švihadla a jak ji ovlivňuje pozice rukou, techniku švihání, kde se zaměříme jak na ruce, tak i na nohy. Dáme ti rady a tipy do začátku, například jak si efektivně sestavit trénink a jak ideálně začít se švihadlem. Taky ti ukážeme, jak se zlepšovat a časté chyby, kterým se vyvarovat. A v poslední řadě nesmí chybět ani informace ohledně kvalitní rozcvičky a uvolnění po tréninku. A jak se k videím dostaneš? Ihned po zaplacení obdržíš na e-mail odkaz, který tě odkáže na VIP playlist. Všechna videa si můžeš jednoduše přehrát na jakémkoliv zařízení. A pokud máš jakýkoliv dotaz, tak nám neváhej napsat na info@švihej.cz. Měj se švihákům!